dneska tě naučím, jak cikáni dělají v Praze, bordel. Vole, Cikánská ferovka. cikánský bojový umění, hele. Cikánská ferovka. Bílá molka stojí, ty přijdeš a říkáš, co si říká o mý mámě? A on říká, já nic, já neříkal nic o tým mámě. Říkám, ty jsi říkal něco o mý mámě, hele, už mě svědí noha, hele. Už mě svědí noha ruka. Už se to klepe. Říkám, ty jsi říkal něco o mý mámě, hele, kopačka, hele. Přijdu. A on leží na zemi, ne? A já říkám, stávej molka, ty vole. Do piči, neser mi, ty vole. Ty říkal něco o mý mámě, ne? Tak přijdu, víš co, dám mu, dále blesk mu přes krk, on nemůže dejchat. Říkám, do piče je to všechno. On vstane, hele, myslíš, jaká je hora, ne, ty vole, do piči, tak říkám, koleno, ne, druhý, vole, blesk, dostane loket, blesk a už je tam dole zase na zemi. Já jsem normálně nevěděl, co mám dát, já myslím, že je mrtvej, ty vole. On byl asi mrtvej, já nevím, tak dostal si otázku, ne. A šel domů s botama od sněhu.